Na práci v Unicornu mě baví to, že moje práce má nějakou přidanou hodnotu, že zákazníci mají systém efektivní. Například naposledy jsme implementovali nové alarmy do systému, kde zákazník vidí nějaké nenadálé události v systému, které se aktuálně dějí. Nejvíce mě motivuje to, že vlastně získávám samostatnější přístup. Například jsem se naučila více pracovat s databází a že získávám hodně zkušeností od starších kolegů.